Tak. Čau, Čau, já jsem Marek Sálomek, Gross TV, se mnou tu jedu. Pajko z The Gross TV, čau. Ano, a dneska se hrá challenge zase 7 sekund. Challenge, aha. No a prostě o to jde, ho vysvětlovač. Takže prostě máte něco řekne, že máte udělat a máte na to jenom 7 sekund. A když to nesplníte, nesplníte. Ne, jo, a já mám si na body. Mým bodu, tak Okay. něco udělá, tak třeba na Facebooku napiš něco. Cokoliv, jo? Zahrajeme to do třeba A musí tam nechat do půlnoci. 5 bodů. Jo. A musí tam nechat do půlnoci, musí tam nechat. Okay. No, začínáš teda, co mám udělat? Tak začínáme, jo? Jo, tady k tomhle, jo? No, Já nevím. třeba najdi nějakou raňovou barvu, třeba nevím, to říká oranžovaný někdo. Pověz si bundu na... To nemám bundu, ale. Nebo něco No. na tam ten špendlík. Čau. 1, 2, 3, 4. Dobrý, zvládnu to, dobrý. Zvládnu to. Ty. Takže, máš 7 sekund. Máš 7 sekund na to, abys našel mokré kapesničky. 1, 2, Mám je. jo. Mám je. No, takže 1. To žádný nejsou. Jsou. Nejsou. To je 1. Máš 7 sekund na to, aby si našel na YouTubeku The Gross TV. Jistě. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mám to, Dobrý, dal to. jo. Sice to je na Google Plus. Ne, na to YouTube. Je to jako. Ty máš 7 sekund na to, aby si našel nějaký šátek a dal si ho zavázal na pusu. 1, 2, 3, 4, 7. Takže 2, 1 to půjde teda u mě. No, hoďte. Tady se tady šátek vedle nás, volám se to všimne. No. Takže máš 7 sekund na to, aby si rozvázal oboje ty. Co? Ty. 1, A tak to nejde, to je zahuzel. 3, 4, 5, 6! Tak na 2, 1. Těsný, ale je to furt 2, 1. Takže máš... Do 3, nebo do 5. Máš 7 sekund na to, aby si... Pustil nějakou písničku na YouTubeku. 1, 2, 3, 4, 5, 6, To teď se dá. 7. Už jsem to pouštěl! Nestihl, že sorry. Snad to počkej není. 2. Už jsem to načítalo. Tak ty. Máš Máš 7 sekund na to, aby si Minuta. snědl 3 čokolády z toho. 1, 2, 3, 4, 6. Dobře, furt je to 2, 1. Co budem pěkně. Takže. Zdram z auta! Jsme zpět a zase pokračujeme v 7 sekund challenge. Takže, Kurva je. máš 7 sekund na to, Ano. Na co? aby si ty živý zůstal šáku a nasadil si kšutovku nějakou. 1, 2, Dobrý, dal jsem to. Dal jsem to. nebyl. Máš 7 sekund na to,
aby si v tom kalendáři našel mé jméno. Tež pičávat, já nevím. Ne, snadně tak. Jeden. Můžu ti v červnu. Kde 2, červen? 3, 4, už se v květnu. 5, Okej. 6, Pavla. boom. Tady jsem. Máš 7 sekund na to, abys zapl nějak tu televizi. 1, 2, 3, Jo, to dělá. Jo. Ej! 7. Ale Dá ti zaposlední. půl bodu. Co? Půl bodu. Třeba půl bodu máš. Okay. Třeba půl mám 2, ty. Takže máš 7 sekund na to, aby si vzal ze skříně tu No. šlehačku, tu praskačku No. a Dělej. plesku se 2krát přes nohy. Cože? Čeká, 4 No, to je easy. No a mi teda 3 a půl a 3. Takže máš 7 sekund na to, abys našel jakoukoliv fotku, ale se mnou. Ne, s tebou? No, se mnou, 1, Jo, s tebou. 3. 6, 7. Aha. To seš ty? Já jsem nevidím, že to seš ty. 4, 3 a půl. Jo. Ty. Jo. Ty dělej. Co? Takže máš 7 sekund na to, aby si ty zásoby zase svázal. Já si piču. 1, 2, 4, 5, 6. Tahle tu se nesvázal ani. To jsem ani nedělal, vole. Pozdě. Ale co ani nedělal, když měl... Ale ne takhle svázat. Se tak. Dajte stejně, 4, 3 a půl. Máš 7 sekund na to, aby si dal jako mikinu a blekosy. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Teď máš tady bundu třeba. Říkal Mickey. Tady jedno to stejný. Máš 7 sekund na to, aby si zapnul Minecraft. Já si prdel. Dělej! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takhle ty. Máš 7 sekund na to, abys na papír nakreslil Kde je papír? tebe a s nějakou holkou. Kde je papír? 1, ne, asi se načistý, ale. Kde mám si čistý papír, ale. 2, kde asi? Kde? 3, Aha. 5, 5 a půl, 5 a 3 čtvrtě, 6, 6 a půl, 7. Já jsem psal druhou stranu. Teď ty. Máš 7 sekund na to, aby si složil ten věšák. Jaký vyšák? To se dá dál. 1, 2, 3, To se dá dál. 4, 6. Dobrý zvládnu. Já vyhrás. No. Teď bych šel Facebook něco. Prdele. No takže musím něco napsat na Facebook. Takže Pajko, tam Mičus mají vyhrál a já píšu to Pajkovi na Facebook. Takže za chvilku jsme zpátky a Jarek mám to napsal na Facebooku. Takže jsme zpátky a to, co zase tam Michal napsal, tak si můžete podívat na Facebooku. Takže na Facebooku jmenuje se tam Pavel Bránka. Ano. A my se s vámi loučíme. Na viděnou. A čeho jste žili, subscribe teda brzy Uvidíme se zase při v dalším videu. železu. Čus. Čus.